Ahoj, tady je Radžnýš, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Egg Show, což je věc bez vejce a uvidíme, co se nám tady dneska zobrazí. Tak, 3, 2, 1. Dám vajíčko blíž, abyste se mohli sami podívat. Tak, to, co já tady vidím, je hlava, tak máme nos, tady máme ústa. Hlava, která má buď jakousi čepici, anebo takový drdo z vlasů. Pak zároveň tady vidím i někoho mladšího, ve smyslu, že může mít takové jako čírko kačírko. A je tady vidět, že ta osoba má něco v ústech. Buď vyfukuje kouř a nasává ten kouř do nosu, anebo je to něco jako lízátko nebo dudlíček. Něco, co mu dává takový dobrý vnitřní pocit. Zajímavé je, že tady přichází jakási energie, která teče za očním pozadím a vstupuje vlastně do dutiny ústní a pak tady jde do ušních čaker. Skořápky, které nám tady zůstaly, vnímám jako nějakou blokaci. Může to být blokace krční páteře, která způsobuje jakýsi nedostatek energie u toho člověka. Otočíme si to. Je tady ovlivnění mužských pohlavních orgánů a právě tím kouřením, že tam může být impotence anebo nechuť a prožívat sexualitu, sexuální život. A je tam takové jakoby prázdno, že ta osoba to vnímá jako velmi prázdné. Že nemá chuť vlastně to něčím naplňovat. Mimochodem je tady i ukázaná taková autohavárie s nabouraným předkem auta. Vidím tady vychlípnuté dveře. Ale nemá to zatím souvztažnost k tomu, co jsem říkal. Tak si to otočíme a uvidíme, co dál. Aha, tady vidím dítě, které je ještě v bříšku maminky. A vidím tady od něj pupeční šňůru. Tady má nožičky, tady má hlavičku. A staženo k tomu kouření, no, jako asi ne kouřit během těhotenství, to je jasná zpráva. Aha, a tadyhle teď ještě vidím někoho, kdo odchází. Někoho, kdo odchází od toho dítěte. Může to být jeho otec, kdo odchází. Zajímavé ale je, že tady máme kometu. Kometu, která tomu všemu dává takový
takovou ochranu mi chodí říct, že to je vlastně v naprostém pořádku. To, jak se ty věci dějí. A znovu, když se vrátím k tomu počátku, že tu máme hlavu, která je naplňována energií z hůry, tak mi chodí, že to je i vlastně z té komety. Že ta kometa ovlivňuje výrazně zdravotní stav člověka. Můžeme vytáhnout kartu. Plot. No, o plodu jsme tady hovořili. Princip nahoře pozdření, princip dole rozpouštění, syntéza jiný druh, výsledkem je plod. Princip nahoře je pozdření. Takže princip nahoře tady máme kometu. Kometu, která se sílá energii do dutiny ústní a do ušních čaker. A něco nám vlastně bere. Možná nám bere to kouření, možná nám bere nějakou závislost. Princip dole je rozpouštění. Rozpouštění vztahů. Rozpouštění zlozvyků. Rozpouštění. Je to něco, co já dělám, nebo to, co se děje v tom našem životě tady a teď. A jiný druh je syntéza. Jiný druh života. Není to tak, jak se to píše v knihách. Není to tak, jak to žije většina lidí. Já můžu být jiným druhem člověka, který to má všechno vlastně jinak. A plod je výsledek. Teď se vrátím k tomu dítěti, které tady celou dobu takhle je. I s tou pupeční šňůrou. To je výsledek. Uvědomit si, co je mým plodem v životě. Samozřejmě můžeme to vztáhnout na té fyzické rovině, skutečně k plodu jako k dítěti. A nebo to můžeme vztáhnout k našim výsledkům toho, co jsme konali, co jsme dělali. I to je naším plodem. A zase se vrátím k tomu kouření. Je zajímavé, že se nám tady vlastně prodlužuje nos teď toho obličeje, jo? Tak jak tady povídám. Že v momentě, kdy máme něco, co nás odvádí od našeho poslání, od věcí, které nás baví, tak vlastně jako kdybychom potom se víc vytahovali tím, co děláme. Nebo tím, co jsme už udělali. Namísto toho, abychom odstranili takhle tu blokaci, a že to teda jde stuha, moc to nejde, odstraníme blokaci z té krční čakry. Když ji odstraníme pryč, zkusíme se podívat, co se stane, když dáme pryč tu blokaci. Tak ejhle, tadyhle se nám vytvořila postavička, která nám vlévá energii. Může to být třeba nějaká božská inspirace, může to být nějaká muza, která nám vlévá okamžitě energii do čakrového systému. Kometa se nám přetavila do tvaru takového delfínka, který najednou skáče a má víc radosti. Co dál se změnilo? Tady vidím mnohem víc moudrosti, tady cítím jako energii velryby. Hodně mořských tvorů se tady objevilo.
jako kdybychom se byli schopni ponořit do větší hloubek a zároveň si skákat i po hladině a radovat se. Tak já myslím, že to není tak zase úplně špatný výsledek. A tady to dítě, které tu bylo, je najednou jako ve větším klidu. Nikdo tady už neodchází, naopak tady cítím takovou jako pokoru. Najednou tady ten muž má hlavu skloněnou, až jako i větší, možná se dělá víc starostí. Možná neví ještě, jaký postoj zaujmout, ale už neodchází. A to dítě je ve větším klidu. No tak takhle vyjevila věštba z vejce. Bylo to zajímavé povídání. Musím říct, že já jsem teda se u toho poučil trošku. Tak jo, no já se budu těšit příště. Pa, pa.